Ty jsi v práci. Ty si to, Natálko. Natálko, ty víš to? Já se to vypadá. Hlavně na malého, ne? Hildo! Pozor na malé. Pozor na malého. Listopadu začátkem. A co? Už víte. Ještě tož houpa. Ale půjdeme ještě do toho. Jak to? Takže jsi jich dělala. Aby si na to navykla. Houka. 30. července jedeme ještě do Brna, tam by na to měli na stopéro. Teď nám to řekl gynekolog jenom na 90. Takže vidíme. Deniska bude. Deniska. Tačka A všecko v diskutuje. pořádku. No. A koliká ty máš týden? Teď mám začátek 6. měsíce. Jo. Tak já půlka 4. Tak. To nechtěl, že to nechce půjčit. A nechce půjčit. Dobré. Co? Má dojet ještě strejda? Jo. A do tého auta se půjdete podívat? On je přes ty stříkačky a ten je zas přes auta. Tak pojď, půjč to té holčičce a půjde se podívat do auta. Ne. A Artík? Pojď, Arti, pojď. Natali! Tři, 4. Ne. Do oken nestříkat, chvíli do oken ne. Ten řep, jo? Pozor, Filip, tam je miminko, tam ne, jo? Tam nestříkat, stříkajte tam na tu studnu. Tady na studňu, čili na studnu. A Filipku, Filip. Do oken, ne, Filip. Tady na studnu, Filip, tam postříkat studnu. Filip. Strejda ti to nepůjčí? To teda projedeme to, nebo co? Jo, pojďte se projet. To zdechneme, no.
Nespadněte, ale to s váma, jo? Ano, nespadnu. Sedíte? Ještě se posuňte, ať tě nebouknu.